Josef Strejček uvádí své vzpomínky z mládí. Imitaci flašinetáře Dormana předvádí na harmonizon. Tedy, před 75 lety jsem chodil do malé školky, a sice na Smíchově, do staré sirkárny proti Rinkofrově továrně. Jelikož jsme bydleli na Přihlášce, chodil jsem z hůru Mozartovou ulicí. Tam jsem měl kamaráda. Tomu kamarádovi bylo tehdy 75 roků. No, my jsme se tak skvarádili, když bydlel také na Přihlášce, ale svůj provozní stánek měl na konci Mozartovy ulice směrem k Butovicům a k Malazněnskému hřbitovu. No, tak jsem moc rád chodil okolo, protože to byl takový modrý dědek, ten kamarád. On byl o něco starší než já, no, ale my jsme si rozuměli. Tak, zastavoval, mluvili, promluvili, no, a jednou mi povídám: chlapče, počkej, já tě něco naučím. Já ti povím, jak se dělají peníze. A sakra, peníze. To by bylo něco, to by se dalo kupovat všelice a tak. Tak to jo, to si počkám, tady si sedni a dávej si pozor. Tak jsem sedl a čekal jsem. No, Dorman měl místo nohy jenom pahel a dlouhý velký fousy jako Mikuláš, ale takhle se mu to dobře povídalo a bez samá legrace. No, tak chvíli bafal, bafal, pajvky, no a hleděl levo a povídá: a tamhle někdo jde, tak musím něco zahrát. A už je tady na doslech. Tak. Je nová píseň je, každej si notuje, zpívají slečna nety, hrajou jí flašinety. Zpívají slečna nety, hrajou jí flašinety. A je, on jde ještě někdo. No tak to musím přidat. No tak ho ještě... To je se pionér, zaplal za ním šifonér, za ním malá lodička a v ní sedí babička. Bába křičí o pomoc, že se zbořil Karlův most. Pionéři utekli a babu tam nechali. Je, on to ještě někdo. Sakra, tak to ještě přidám. Osemce leta je plavé krokodýl a to je ten samý, co se provalil. Co to asi chce? Bum! Kůže zlužíve? Bum! Proč plavé pola být a nebo míle? Dorman se spokojně tvářil, poněvadž ten dal grejcar, ten dal taky grejcar a ten taky dal grejcar. No tak se to schráblo, to se to dobrašný. No a teď se o chvíli koukal okolo a pohled, no to by tak ještě někdo šel, no a tak to cítíte, týpe, vidíš, jak si dělají peníze. Tak, tak já jsem si mincovu nepředstavoval. No a v tom zase kouká vlevo a někdo se tam blíží. No, tak uvidám, no tak zase se do toho dáme. My na fajku podepřeli dvouflašně, no a no, tak, tak, už něco tady bude. Já mám prkaž novej, chodím na něm vůlej. Chodím od tří ke tří, je šátka ku ke tří, volím na bancové. Chodím od tří ke tří, je šátka ku ke tří, volím na bancové.
Co to? Že Dorman přestal? No, tak proč by hrál dál? Ten, co šel, nedal nic. Grejcar nedal, no tak se vyhraje. Jenže tak si to nepředstavoval tamten. Ten se zastavil, obrátil a povedal, jak to Dorman? Proč tak oni to nedohrajou? Oni jsou tady o to, aby po to s tím řádním hrávali. A co myslí, že mají ten metal? Na to je za tu jejich udatnost, na to jim každý kašle. Oni to mají za to, aby tady potletním hráli. A prosím na to chci slyšet celý. Dormund se skřípe zubama, měl jich málo, ale přeci jenom skřípal. Po potu, kdy korvotlo. Teď Dorman strašně se zlobí, přechází, prská, no, ale co se dá dělat? Tohle mi ale musí někdo vynáhradit, povídá. Popad fajfku vyklepal, nadspal, z kapci vytáhl balíček na válku, natrhal pořádně a co zbylo, vysypal do kapci a natrhal okolo vrchnetu, co byla tráva. Trávu nadspal do toho paklíčku, plný tak, i to slinama zalepil, klebil se, jak ono to bude dopadat. Teď nějaký Kafka, který by na to skočil a jde doprostřed cesty. Tak položí balíček a zase jde zpátky. Tak. A čeká, čeká. No. Teď. Někdo tam jde. Někdo se blíží. No tak. Tak, no, už tady je, no tak mu zahrajím. Taškyrá, taškyrá, taškyráče, červojáče, papáče. Taškyrá, taškyrá, taškyráče, červojáče, červojáče. No, tak. Teď se Dorman strašně rozlechtal. Proč ale směje? No jo, když ten skočil po tom pakličku, dalo do kapci a Dormanovi tam nasypal dva grejcary. No to bylo strašně k smíchu, Dorman no řekl, že se musel smát, až mu vypadla fajfka. No a to byla moje chvíle, která nám nadešla, že jsem mohl tu jeho kouzelnou bednu taky zkusit. Skočil jsem k tomu, jak mu vypadla fajfka, a začal jsem taky točit. A ono to taky hrálo. Leč dorval nechytra ruku. Ujdal, co pak to děláš, chlapče? To není jen tak. To bys si se musel napřed učit a pořádně učit. A jít do světa. Jako já jsem šel do světa. A válčit s Napoleonem. A s Tanianem. A kde válčil Dorman, díčinky jsme tu bitvu vyhráli. No jo, až ho přišla jednou zlá chvíle a přilítla puma. No jo, ale ta puma zasáhla nejen mě, ale krik z kolegu Jaburka. Jabure? Jo, to byl válečník, a pak ten mější válečníci hrabou.